Já jsem, mě ten autobus nechal na Skále, tam bohužel některý ty moji kamarádi lítali tam, kam ještě letěl ten autobus. A mě ten autobus... Vyučil se nástrojařem a kdyby neutrpěl vážný úraz, byl nejspíš vrcholovým sportovcem. V mládí dělal atletiku, ale taky začal hrát na kontrabas. A to ho přivedlo k hudbě. Dnes je za ním nejenom několik dětí, ale i množství hudebních dětí. Několikrát taky přežil svou smrt, ale dnes si užívá života a těší se i z vnoučat. Mým hostem je hudebník Karel Wagner. Karle, ahoj. Ahoj. Prosím tě, abychom si v tom udělali pořádek. Kolik ty máš dětí? Já mám dětí 6, prosím. Všechny děti tvé se věnují nějakým způsobem umění. No. Vesměs. Myslím, že Karel, který je biznismen. No jasně, ale je v té branži. Ve státech, no, tak on se teď věnuje ty svoji manekínce. Simoně Krajinový, myslíš? Simoně, takže... Ale je v té branži, jakoby show businessový, nevím. No. No, ale, no. Máš toho radost, že nikdo neuprchl k nějakému civilnímu klasickému povolání, nebo bys byl radši? Ale mně je to jedno, protože jsem se přesvědčil, že jakékoliv moje přání se může zvrhnout v minutě. Karel, ten se narodil pro biznis, mm-hmm. vystudoval ve státech a vrátil se úplně jiný člověk a uvažuje trošku jako Američan. No a ty ostatní doopravdy tíhnou k kumštu, na je to tím modivej se. Já si uvědomuji, že kolikrát oni jsou to lidi, kteří prostě nevědí, jo. Ale jak strašně rádi vytahují to, jak člověk těm dětem pomáhá a že to smrdí protekcí. To jsou takový bláboli. Podívej se, ty lidi by se měli uvědomit, že řezníkovi se motá v krámě mezi náma kluk od malička, truhláři se motá kluk mezi náma od malička, no a moje děti se od malička u mě ve studiu pletly mezi náma Gotovi a Donutilovi, Zagorovi, takovýmhle lidem prostě tak automaticky začali pošilávat po muzice a po kumštu. Ačkoliv třeba zrovna u Terezy, která zpívala krásné role, třeba zpívala, nevím, jestli si to už uvědomují dvě moje děti, Tereza a Pepa zpívali ty hlavní mladé role v Bídnících. Že? Mm-hmm. Pepa zpíval Mariuse. Já si myslím, že je taková možnost, což udělá ta Tereza, že přesto zpívala třeba hlavní roli v Dětech ráje. Zpívala ve Fantomové opery, tu Meg, tu baletku, že jo. Ale vyštudovala marketingovou komunikaci a zamilovala se do organizování různých věcí. Má to v sobě nejvíc z ty rodiny. A třeba mi dělala celou narozeninovou Lucenu k 75. kterou udělala famózně. To si pamatuju. No. No a teď vlastně dělá všechno, ty největší podniky a všechno okolo Jakuba, který má Kutné Hory na mnoho let pronajatý rybník Katlov, kde vybudoval obrovský krásný areál pro rodiny s dětma, dělá tam školičky v létě, má tam, vybudoval 17 mol, 8 umělých ostrovů. Teď dostavili 4 vlastně baráčky na pronajímání pro rodiny a pro party rybářů. A to všechno dělá Tereza. Takže abych to já ovlivňoval, podívej se, Jakub hrál ve 3. ročníku státní konzervatoře na kontrabas Händelovy sonáty. Ve 3. ročníku, já jsem je hrál až ve 4.
A najednou mi řekl, táto, já si rozhála jsem svého srdce a budu do Austrálie. Mm-hmm. Ani mě nepožádal o pomoc. Na letenku mu půjčila babička, že jo. To je hezký. Takový měl vítr z toho, že, že by se mě naštve. No naštval mě. No, jasně, no. No a dneska vím, že tím, že šel za hlasem svého srdce, udělal dobře. A že je šťastný, hlavně spokojený. Proto... Ale on to řekl. Já si myslím, protože to je člověk, který já jsem si v životě nesmírně vážil a ještě jsem někoho opravdu jako kolegu měl rád, miloval jsem, byl Karel Gott. Hmm. A to, že je jakože z branže, to je v pořádku, ale my jsme Karla poznali úplně jinak. Já jsem od roku 87 kopal z amforu a ten Karel s náma projel kus světa jako čestný výkopář. S Jiškou Bohřelovou, Zenou Vondráčkovou. A ještě si vytou Bartošovou, dej pámbu, nebe. A já jsem poznal, jaký ten Karel je úžasný člověk, jak je vnímavý. A když přišel mě pogratulovat, nikdo z nás už to nečekal, už mu nebylo dobře. Přišel do Lucerny, za prvé ta Lucerna spadla. A za druhé, já si to docela pamatuju, co řekl. On řekl, já si pamatuju, Karle, když jsem k vám chodíval, tak vpravo v pracovně cvičil Kuba a bylo na něm vidět, jak ho ta basa strašně nebaví, jak by byl rád na rybách. A vidíš? A teď jsi šťastný, že je nejlepší na světě. Hmm. A já ti zaspívám teď píseň Zůstanu svůj. A prosím tě, zůstaň svůj takovej, jakýho tě máme všichni rádi. A já jsem zamáč slzu a srlovali se mi ponožky. Jak říkal můj táta. Já si pamatuju, že tě to tehdy dojalo, protože jsem byl dojalo. V tom sále. Karle, když odešel Karel Gott, tak vím, že i pro tebe to bylo velmi těžké, byť samozřejmě všichni to tušili, věděli, co nastane. Co odešlo s Karlem Gottem z československého showbiznesu? Já si myslím, že skončila éra Karla Gotta. Hmm. Ale to je... Já si teda dneška myslím, že to byl mimozemšťan. Že ho povolili zpátky. Kdyby byla univerzita profesionality, tak on by měl jasný místo rektora. Mimochodem, prorektorku by mohla klidně dělat Zagorová. Tak je neuvěřitelný, jak zůstal normální člověk. Hmm. Když jsme třeba přiletěli do Jižní Ameriky, tam ho nikdo neznal. Ale jak se choval jako normální člověk, žádný nabubřelej, tak já jsem s ním zašel takový detaily, jako třeba letěli jsme z New Yorku a v letadle byla strašná zima. A nikdo z nás si neuvědomil, že Karel sedí ve vocase, kde byla strašná zima, zabalený do dek a za dva dny měl koncert. Až si potom ještě Karel Štědrý si to uvědomil, že jsme se třídali a vyměnili jsme mu to místo. A on neřekl nic. Hmm. On se choval jako normálně člen amfory a vracím se k tomu, co jsem řekl. Já to říkám na plný pecky a s přesvědčením, že jsem rád, že jsem v té branži žil v době Karla Gotta. Hmm. Pač po něm je strašná díra. A dlouho bude. To jsem se chtěl zeptat. Říká se, všichni jsme nahraditelní, ale je fakt, že někteří ne. Hmm.
Myslíš si, že za 30, za 40 let tady někdo z těch dnešních mladých bude, o kom se aspoň z poloviny bude dá říct, že... Já to nevím určitě, ale možná, že se do toho nedožiju za těch 40 let. Když mě bude za 21 let z toho, že jo. Ale já si myslím, že ze současných lidí z branže na ně nikdo dlouho mít nebude. Když jsou některý šikovní, ale prostě God byl God. Čím to bylo? Byla to jeho povaha, jeho kumšt, přestože všechno, že ta doba nebyla asi úplně jednoduchá a dneska naopak můžeme všechno, ale ti lidi k tomu přistupují jinak. Musí to být už zhůry dáno? Těžko na tohle můžeš ptát, já ti nejdřív odpovím, že protože já věřící jsem, že tohle to dostal od Pána Boha, s tím jako to se nemohl naučit. Přece to musí být v srdci a v hlavě. To, že potom dokázal být takovej profík a úžasný člověk, ale ten talent a to všechno, to musí dostat o někud z hůry. To není možné, aby se talent naučil. To přece nejde. Dalším člověkem byl Karel Svoboda. Ten taky měl z hůry dáno. Ale Karel, oni jako všichni říkají, jako když někdo, nedávno jsem čet jeden textař, který mu napsal asi dva texty tomu Karlovi, tak napsal, že byl jeho nejlepší kamarád. Tak jsem se musel smát nahlas. Ale já říkám na to naprosto zodpovědně, že s Karlem Svobodou jsme byli kamarádi. A Karel dokonce se k tomu našemu stavu vyjádřil, existuje knížka, kterou napsal člověk, který jsem ve Verkás, spisovatel, který už teď sedí na nebíčku houpe nožičkama. Mm-hmm. A on se mě jednou zeptal, kterých lidí si tak vážím hodně. A já jsem mu řekl všechny ty, ať už to byli doktoři, nebo Arnoš Lustig, můj velký kamarád, kterému jsem vydal i nádherný desky povídání, knížku jsem mu vydal. Právě Karel Svoboda, Gotonda Panenka, takový velký osobnosti. A on je všechny potom obešel, což já nevěděl, a právě ten profesor mi zavolal, říkal, ale Karle, volal mi nějaký oprus, něco chtěl o tobě říct, měl jsem mu to říct nebo ne. A já jsem zjistil, že píše knížku. Mm-hmm. Tak jsem si s ním potom na pár odpolní sednul a vznikla kniha od něj. A tam se ten Karel Svoboda k našemu kamarádství vyjadřuje. Jo. A já jsem tomu rád a jsem na to i pyšnej, protože ten Karel tam mluví hrozně hezky. A já si to vážím. Nikdy mezi vámi nebyla žádná rivalita, protože oba jste dělali i filmovou hudbu, že jo? My jsme byli každý v jiném týmu. A dělali jste to jinak, že měli jste jiný přístup? Ale já ho pamatuju ještě jako chudýho kluka, který hrál s Mephistem na piano. A který, když se dozvěděl, že jeho dcera, kterou měl se šiškou mástma a neměl kam jezdit, aby byla na čerstvém vzduchu, tak já jsem na to zapomněl. A tenkrát jsem mu dal klíče od mojí chalupy ve Bělý pod Bezdězem, kam ho kdykoliv odjet, ale on na to nezapomněl. A právě v té knize o tom píše.
A já musím říct jednu takovou vzpomínku, kterou mám hrozně rád, když jsme spolu jeli na bratislavskou liru, on řídil a bavili jsme se o našich společných kamarádkách a musím ti říct, že jsme tak řvali smíchy, že Karel málem šel ze silnice a na tu cestu nikdy nezapomenu. Ta nás ještě víc stmelila. Ty jsi mluvil o přátelích, který máš na celý život, nebo měl jsi na celý život, a jedním z nich byl i Jiří Sovák, což někteří vědí, někteří nevědí, ale on tě měl v podstatě jako svého syna, jak vlastně adoptoval. Kde vzniklo to přátelství a proč? Ale já jsem s ním začal natáčet. Natáčel jsem pohádky, natáčel jsem jeho povídání a dostali jsme se, já jsem se ho vždycky vážil, měl jsem ho rád, jo. A tak jsme se zdravili a chovali jsme se k sobě dobře. A on byl ten, který mě doslova ukecal, abych s ním a s Andulkou jel do lázní. Hele, já jsem nezažil v životě víc srandy, než v lázních ve Švýcarské dvoře, kam jsem s tím Jirkou odjel. Protože ty jeho nesmírný keci, on všechno, on měl na všechno lášky. Ale on si třeba lehal masérce na stůl a říkal, madam, nemyslete si, že si lehám. To jsem právě upad. Nebo já můžu běhat po ulici na její v zimě a nic se mi nestane. Jak vyjdu ven s mokrýma vlasama, nevysuším si je fénem, tak hned nastydnu. A já jsem vždycky měl v těch lázních po té proceduře rozpařený a měl jsem jít pít vodu ke zřídlu, že jo. Ale přišel jsem na tu, na takový ten barel, kde byla ta voda pro ty, kteří jezdili na vozíku a pro ty nechodící, tak jsem se tam vždycky přiblížil. A napustil jsem si ten hrníček, jak se tam chodí s těma cucáce. A najednou se objevil Sovča a říkal, no jo, Wagnerova kolonáda. A musím ti říct, že tam bylo strašně dlouho cedule, někdo ji tam dal. A léta tam byla cedule Wagnerova kolonáda. Nebo si vzpomínám, vyšla mu knížka, s kterou já jsem neměl nic společného. A já jsem domluvil v Karlových Varech v největším knihkupectví autogramiádu. A když jsem se do toho pustil, jsem říkal, tak to napucu. Podzim, my jsme tam byli několikrát. Jo. Podzim. A já jsem sehnal kočár se čtyřma koňma, jo. Naložil jsem Mirku, zabil jsem ho do dek, on byl vždycky opřený o tu hůl. A sám jsem se skoval jako dozadu do toho kočáru, jako tady. A teď jsme jeli po ty kolonádě, protože jsme na druhé straně Varů. A teď ty babe vypíjali z těch krámů. Sovák jede, Sovák jede. A on se mě otočil a říkal, Karlíčku, neměl bych tomu plepsu rozazovat drobné. On měl furt takovýhle keci. A potom, kterou jeho hlášku jsem měl strašně rád, když jsem jednou k němu přijel a on tam seděl, měl nahoře řemeslníka, který mu zprovoval střechu. A seděl dole v teplákách a bačkorá, on už potom, no, on to málo kdo vidí. Sovča to, pardon, on to málo kdo ví. Sovča, když jezdil na vystoupení, tak jednou vystoupil z auta, aby se koukl na ceduli, protože nevěděl, to nebyly ještě žádný GPSky a to. Kamájec a trefilo auto. A to byla vlastně věc, proč
i přestala hrát divadle, že už potom nemohl moc chodit. A on tam seděl a bavil se s tím pokrývačem, nebo kdo to byl. Já jsem si dal sandulkou kafe a vyšel jsem zrovna, on ho osoval mistře. Toho pokrývače. A když jsem vycházel, tak jsem říkal, jo, a bavili se o životě a smrti. A Sovčané, no to bylo občině o tu, a říkal, mistře, já vám něco povím. Já se smrti nebojím. To je jenom chemický proces. Akorát mi sere, že je to na furt. A to je přece... To je geniální. To je úžasná laška. Já jsem Jirku jsem měl moc rád a nikdy nezapomenu na to, když Mirek donutil si vymyslel, že by ho chtěl pozvat do Lucerny. A tenkrát produkční, já mám, když to byla ještě Milena Poláková, říkala, Karle, myslíš, že to pan Sovák zvládne? Že on tam seděl, vůbec nemluvil a byl takový. A nic. Klid vůbec se neprojevoval. A najednou řekli, pan Sovák na scénu. On se jakoby probudil, vyšel ty dva, tři schůdky tam k tomu jevišti a udělal do té Lucerny narvaný. A už jenom na to gesto, ta Lucerna padla na obu. No. A on tam řekl takovej for, co zažil s Menšíkem na natáčení. Lucerna zařvala, on odešel, zase si tam se. A já jsem si uvědomil, co je to za sílu strašlivou, ty diváci a to publikum pro toho Kumštíře, protože to člověka tak nabije, ty lidi. Ale já jsem byl šťastný, že jsem to všechno zažil. Teď my jsme s tou Hankou plnili sportovní haly, ty lidi s náma zpívali od první písničky. To byla doba, to se nedáš představit. To tady říkali i Standa Holžek a Petr Kotval, že takovou dobu už nikdo nikdy nezažije. Jste vlastně s holkama z naší školky byli nejprodávanější song vůbec, že jo? No, 1 350 000, to je historický rekord. Ale rozumíš, to si nikdo neumí představit, ale ty jsi mě k tomu vyprovokoval, tak ti to řeknu. My jsme nemohli někam, ale my jsme nemohli do kina, my jsme nemohli jít na koupaliště, nikam. Já si pamatuju, že jsme přijeli do Košic, tam jsme měli vyprodané dvě sportovní haly v jeden den a já jsem měl chuť na rohlík. A těsně předtím jsem byl v Anglii a přivezl jsem si takový tweedový anglicí sako nádherný s těma koženýma loktama. Tady ty kožený, to tenkrát to frčelo. Tak jsem se šel dole, jenom jsem přeběhl, naproti byl nějaký obchod, kde měli ten rohlík a skončil jsem tak, že mi urvali holky, kdyby ve švu aspoň, ale oni mi urvali prostě, zničili mi to sako, jenom jsem vyběhl. To nemá cenu jako teď vyprávět, protože to jako... To je až neuvěřitelný. Je to doba, kterou by si... Kdybys mohl nějakou dobu vrátit ze svého života, kterou by si vrátil? Ale já něco řeknu. Byla taková doba, někteří říkají, že to nebylo lehký, nebylo to lehký. Co se týče Kumštu, tak byla právě inspirace a vzniklo spoustu nádherné věcí. Sorry, ale já se nedovedu představit, že by vzniklo něco tak čistého a úžasného, nového,
jako byl třeba semafor. Jo. Hmm. To bylo všechno, že ty lidi měli inspiraci. Hmm. Chtěli jako, že jo, suchý šlitr. Já jsem měl tu kliku, že jsem v semaforu hrál taky. Jo. Já jsem měl smůlu a štěstí. Já jsem jako kluk, kterýho nikdo neznal. Začínal jsem s Greenhornama, s Honzou Vyčítalem, když jsem přišel z prvního ročního konzervatoře na státní konzervatoř v Praze. Potom jsem přešel do taky jsem hrál Sodoma Gomora, tam už byla Hanka. Mm-hmm. A to byl Sodoma, Hanka a Jirka Štědroň. Mm-hmm. Vynikající muzikanti tam byli. A potom František Živný, což byl famózní muzikant, jeden z nejlepších, který jsem kdy poznal, dostal nabídku dělat dramaturga do Československé televize Rozábavy. A on se mě našel a poslal mě za sebe hrát do své kapely. Tenkrát to byla studiová skupina Karla Duby. Tam byl dostižní zpěvák Pepa Zima, protože to byla obrovská popová hvězda. Mm. On měl spoustu šlágrů. Mm. A v té době s náma zpíval, protože mu nějak v té době nebylo přáno a Karel ho vzal, Láďa Mišik. Mm-hmm. Výborný kluk. A tenkrát boural, on měl udělaný neskutečně dobře, hra na kytaru, přitom zpíval Summertime. Byla tam zpěvačka Dana Hobzová a Bohuš Vaněk, výborní zpěváci. Pepik Zima, udělali jsme velký televizní show, který jsem nedávno viděl, ho opakovali na té Trojce. A mělo se odjet na velký turné do velké země. A měli jsme začít koncertem v Ulan-Bátoru v Mongolsku. Hmm. Tak jsme 19. srpna 68 vyletěli a přes Irkutsk jsme doletěli do Ulan-Bátoru. Do dneška nevím. Nedávno jsme se o tom s Láďou Mišíkem bavili a on už si to taky nepamatoval, proč nejel. Mm-hmm. Vůbec nevím, proč Láďa nejel. Přitom s náma v té době zpíval. A tam byla ta osudná nehoda tvoje, že jo? Ano. A tam nás... Je to strašný, ty kluci samozřejmě za to nemohli, kam jsme jeli, ale vezli nás autobusem tam okolo poledního. To bylo vaše okupační ráno tady. No jasně, 21. srpna. 21. srpna a jeli jsme k mohyle padlých rudelníků. Nás vezli, my jsme nevěděli, kam nás vezou. To jsme se dozvěděli expo. Že nás vezou na výlet. A tam autobusu selhali brzy a my jsme se skutáli do údolí. No a tam zahynuli oba zpěváci. A vy jste z toho autobusu vypadli, že jo? A Jarda Šrudl, tenora, Karel Duba, Josef Poslední. Hmm. Ta se jmenovala Pokšteflová, ta zpívala, byl s náma Incognito kvartet. Byli s náma tři, ale ona, ta Pokšteflová, tam zahynula taky. Já jsem vypadl jsem ti takovým walkinkem. To byl takový ten krátkej autobus pas. Tady s tím vozili rusáci děti. A do dneška si jeden vojáček myslí, že se v Česku potkal s bláznem, protože já jsem jednou šel a tam čekal patrně na nějaký dítě před školou. Ruský voják seděl na schůdkách a já jsem mu dal dvě krabičky Marlboro
a říkal jsem, mohl bys něco zkusit, a on koukal na mě jako na blázna. A já jsem zkusil to okýnko, kterým jsem vylít. Tak jsem zkusil prolézt. Mm-hmm. Neprolézt. Mm-hmm. Zajímavý. A když jsem se probudil, já jsem samozřejmě se chtěl z toho dostat. Když se to začalo, nesmesili, tak jsem vylít ke dveře a snažil jsem se roztáhnout. A pamatuju si, že Karel Duba strašně naříkal, protože viděl, že je zlé. A Pepik poslední, který byl kejšiný, kliděl s ten bubení, tak se takhle držel toho marla a říkal, no, jsme všichni v prdeli, no. Tak je zajímavý, že to hlavně přežili ty, co skutali až dolů. Mm. Tam byla třeba další, no potom dělá na dopisy diváků, tam byla Indra Vostrá. Mm. A ta měla akorát moc ženy. A ty jsi vyvázl se zraněním, nebo? Mě ten autobus nechal na skále. Tam bohužel některý ty moji kamarádi lítali tam, kam ještě letěl ten autobus. Mm-hmm. A mě ten autobus nechal vlastně ležet. Mm-hmm. Na zemi a letěl dál. A ten od těch dveří tomu, když jsem se probudil na ty skále, tak to jsem byl asi mimo. Mm-hmm. Si vůbec nepamatuju. Mm. Tam dole stavili Rusové pontonový most a naházeli nás mrtví, zraněný na nákladňáky a odvezli nás do nemocnice. No, mm-hmm. Do nemocnice, že? Mm-hmm. Udosaná podlámí z toho Kengázy a by nás nesežrali mouchy. Nevěděli jsme o tom, že některý jsou mrtví. Hmm. My vůbec nevěděli. A potom na intervenci našeho velvyslanství nás převezli do jejich sanopsu, který mimochodem, to jsem se potom dozvěděl, stavěli naši. Aha. A tam jsme měli kliku, protože tam byl ne z Česka, ale ze Švýcarska delegovaný nějaký doktor Hanák, který se tam okolo nás staral a nosil nám čokolády a visku a klukům, který kouřili cigarety. A ten byl jako to. A já jsem tam Čeče zažil jednu neuvěřitelnou věc, která neměla konec. Nade mnou se naklonil, oni pozvali neurochirurga a mě se zdá psychiatra. Jeden přiletěl z Moskvy, jeden z Irkutska. A ten chirurg, který mi šel hlavu, já mám diagnózu pyrilom dvou papírečních ateroskop. Si pamatuju ruskou diagnózu, kterou se tam dostal. A to byly ty dva výčelky, jak jsou na páteři, jsem měl dva uražený. Mm-hmm. A já jsem ti se probudil v té nemocnici a u mě seděl Jirka Jelínek, trumpetista. Já jsem měl zavázenou hlavu, měl jsem jenom oči jako to a plakal. Mm-hmm. Já jsem říkal, co je? A on říkal, jsou u nás tanky. Mm-hmm. A já jsem pochopil, že se, co to znamenalo, protože se nade mnou ten chirurg se naklonil, když mi šel tu hlavu a řekl, izvěňají se k okupáci. Mm-hmm. To kdyby, hele, to by stálo tenkrát nevím co, mm-hmm. Kdyby se to někdo rozvěděl. Vyšel na sebe jasně nebo někam, no. No. A představ si, že po letech
jsme jeli jedině, my jsme lítali na těch zájezdech, většinou jsme lítali jenom. Ale, a to byla docela příjemná cesta, jsme jezdili vlakem Moskva-Leningrad. Tenkrát se jmenoval Leningrad, nyní Petrohrad. A já jsem měl otevřený okno a čuměl jsem ven z toho vlaku a najednou mě jdu poklepal na rameno. On se otočil a to byl ten doktor, co mi řekl, izvinil za okupaci. Ale neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Ty jsi takhle přežil svou smrt, ale pak tě odchod od Evy Pilarové, s kterou jsi hrál, zachránil od jiné tragédie. Ty jsi tak trochu mimozemšťan. Já nevím, že zrovna tohle ze mě jako dostáváš, ale já jsem... Je pravda, že za to mohla trošku Hanka, protože nám se... my jsme měli jako už po několikátý jako letět na Kubu a nám se s Vítou Hádlem, s mým pianistou, skladatelem a obrovským kamarádem, už moc nechtělo. Zajímavý bylo, to musím říct velmi na rovinu, že jsme se takhle na pokoji jsme udělali takovou jako poradu a dali jsme se takhle, jak si dávají chlapi ty ruce na sebe a celý, a řekli jsme si, řekneme Evě, na tu Kubu nechceme, už nepoletíme. Dodržel to jenom Víťa. A ono to bylo trochu tím, že ta Hanka oslovila člověka, který v té době tady byl jako velký manažer, který se Honza Bunzo, který dělal, který vlastně udělal Neckáře, Helenu Golden Kids, to byla Kubišová. Neckář Vondráčková. Ne, Vondráčková Neckář. A ona za ním šla, jestli by ji taky nedělal. A já to vím od ní, tu větu. To, tu si nevymýšlím. A ona říká, hele, já už nemám kapacitu, já už tě dělat nemůžu, ale znám jednoho takového vlčáka, jmenuje se Wagner, zkus ho oslovit. A pamatuju, že jsme se setkali v hotelu Palace na baru a tam mě ukecala a já jsem řekl, že s ní teda budu dělat. Šel se mnou Víťa, postavili jsme na rychlou kapelu a odjeli jsme do Vilnusu. Jmenovala se ta výzka, byla tam obrovská sportovní hala, nádherný koncert, narvaný sál. A najednou přišel, my jsme si otevřeli všichni malou lavičku Becherovky, na každý byla taková slzička. A najednou se otevřeli dveře a tam vstoupil úplně bílej. Vidím, kdybych uměl malovat, tak ho namaluju. Vítě Hádl, který řekl, kuci jsou mrtví. Já jsem říkal, jaký kuci? Říkal, no, naše bývalá kapela spadla v Praze s letadlem. Oni se vraceli z té Kuby a spadlo to letadlo, že jo? Letadlo. Eva Pilarová zůstala, si prodloužila pobyt na Kubě? O týden, no. O týden, takže ta se týden. A zůstala tam s naší zpěvačkou druhou, Vladkou Prachařovou, taková nádherná holka z Brna. A s Honzou Zvěřinou, což byl technik. Mm-hmm. A vrátila se za týden a to už viděli to letadlo dole. No. Co jste si, nebo co jsi si řekl, když jsi tohle dozvěděl? To tě se razí na kolena. Co jsi tak může říct? Jsi viděl, že tě někdo zachránil. Co? Jako jsem odešel, to bylo těsně předtím vlastně. A to si bylo něco říct, že jediný, kdo se zachránil, byl vlastně kluk, který přišel místo mě na basu, Petr Marcel. Ten mi to potom vyprávěl, že prostě když, že viděl díru, kam šel kouř a... To byl jediný, který přežil z toho? Z kapely. Z kapely. Tam zahynul třeba
ruský nároďák, basketbalistky juniorky, že jo. Musel být strašný. No. To byl rok 73, tuším, že? To byl 19. únor 73. Čili 5 let po té tvé nehodě v tom Mongolsku. A on vypadl z toho letadla, zlomil si ruku, utek do foaje, tam ještě si dal pár panáků a našli ho někde v redutě potom na baru, když jim chyběl jeden mrtvý. Petr Marcel, no. Seš pacifista s tím, že jsou věci tak, jak mají být? Mně nic jiného nezbývá. To jsou věci, ale to... Mně se kolikrát v životě staly takové věci, že... Ale já nevím, já jsem o tom nikdy moc nemluvil, ale já ti něco řeknu, můj táta byl námořník, přímý účastník spoury v Boze Kotorský, první světové válce. Dneska je po něm pojmenová ulice v Jikbelích, má tam obrovskou pamětní desku. A my jsme bydleli v Jikbelích na poště, tam byla v baráku pošta, a vedle se přistěhovali, jak tenkrát ta chunta vyhnala ty partizány z Řecka, jo. A tam se taková babička, starší paní, už se přistěhovala se synem, a ten si našel ve vysušené holku a měl s ní dítě. A když šel do práce, tak ona ta jeho holka s tím miminkem chodila za mým tátu a on vyprávil ty námořnící zkazky a ty zážitky, že jo. A já vím, že tam chodila. A viděl jsem ten kočárek a to. A teď činu. Po letech jsem dirigoval se zvětšenou kapelou v Paláci kultury pravidelný pořad, který jsem měl videoráma. A tam tancovali bývalí gymnastky, moderní gymnastky, a dělali tam to křoví těm Gotům a Zagorovým a hlavně zahraničním zpěvákům. A jezdili i velký hvězdy. Jsme to s nimi vždycky naštudovali, naučili a oni zpívali. A já jsem se tam seznámil s jednou dívčinou a odjel jsem s ní do Řecka na výlet. A ona říkala, já bych tě zavedla k mým příbuzným jedním. Někam jsme přijeli do nějakého města. Mně se zdá, že to byly Tesaloniky. A tam byla taková hodně stará paní, která uměla lehce česky, pár slov. A já jsem říkal, jsem Wagner. A ona mi říkala, já znát Wagner. To je moc let a to námořník. A jsem říkal, to si ale děláte legraci. To byl můj táta. No řeknu ti rezime. To miminko v tom kočárku je moje dnešní žena. To je neskutečné. Katina je tvoje žena, která byla tím miminkem. Katina je ta, která byla v tom kočárku. Když si vemeš ty miliony těch možností, koho se mohl potkat. A já jsem potkal to mimino, který ta holka přišla ukázat tátovi, že si za 23 let vemu. To jsou věci. Takže rozumíš, a ty se mě ptáš, jestli jsem fatalista. Karle, ty, nejenom, že tady je tvá zlatá kolekce, je tam 46 písniček, včetně melodie K slunce senu, protože to si taky složil, ale ty příští rok oslavíš jubilejní 80. Můžu se to říkat? Nepovědej, už. Říkat může, prej. Tak chystáš nějaký velký koncert? Já nechystáš nic. Ne. Ale nebudeš se bránit, když se přichystá. Podívej se, i 75. v Lucerně, který... Ale v té Lucerně já ti něco povím. Já jsem soudný člověk. Mě nebude nikdo poučovat o tom, co a jak je dobrý nebo nedobrý.
protože tomu docela za ty léta rozumím. Jo. Já vím moc dobře, že cokoliv bych udělal v Lucerně, tak by zrovnávali s tím, co udělal Petr Soukup, kamerman Erika Lebeda a moje děti, celá parta. Co se jim povedlo udělat televizní narozeny 75 luce. To se prostě nedá překonat. Hmm. Včetně Kai Gotta, Suchýho, Zagoru, Jinecká, Ženounem, Žbirky, všech těch hvězd, který tam byly, Joška Černý, Míša David, prostě to se nedá překonat. A já to vím. Každý by to srovnával. To bylo asi pětkrát už televize a pořád to mělo po pátý, to mělo ještě asi 600 tisíc sledovanou. Hmm. A já jsem samožel, já se vždycky koukám. No, my bychom tady mohli sedět ještě zítra a pozítří a povídat si, protože ty seš studnice historik a zážitků, jak by taky ne. Ale máme nějaký omezený čas. Já děkuju, že jsi přišel. Přeju ti a celé tvé rodině hlavně zdraví, ať se všechno daří, na co sáhneš. A jsi spokojený a šťastný a těšíš se ze svých vnoučat, protože ty jsme neprobrali. Kolik jich máš vnoučat? To mě strašně baví. Kolik jich máš? Teď čekám 8. Takže 6 dětí a 8 vnoučat bude. Tak ať... Strašně užívám, protože, já ti řeknu proč, protože když jsem měl takhle malé děti, tak jsem neměl čas. Tak jsem je vůbec neviděl, jak začali chodit, mluvit. Ty jejich první reakce, protože jsem byl pořád ve světě. A já si to teď užívám na plný pecky. Můžu ti říct na rozloučenou story, kterou jsem zažil předevčírem. Pepa, to je ten zpěváček, který je v hlavní role v několika muzikalech, teď bohužel je po operaci kolena. Měl naskoušenou hlavní roli v Lásce nebeský. Bude si muset počkat, proč mu dělali plastiky vazů z fotbálku. Má dvě vysoké školy, je inženýr. Má dvě vysoké školy, inženýr. A má nádhernou manželku, která je to Němka teda. Marlén. A má tříletou holčičku a teď má dvouměsíční, ta se jmenuje Amélie, Melinka. A druhou Jasmínku, ta má 2 měsíce. Jsou úžasný. A přišla k ním kamarádka a kojila. A ta tříletá Melinka se na ní podívala a říká, mimochodem mluví dvěma jazykama, jo. Říkala, dědo, tohle to je ojle. A byla tam sova v televizi. A já mluvím slušně německy teda. A tohle jsem mi, tak jsem to tajně pod stol, si začal překladat ojle. Dobře. A přišla ta kamarádka a kojila. A ta Melinka k ní přišla a říkala, ty kojíš, ty máš mlíčko, ty jsi kráva. Tak pak mě to nemá bavit. To je nádherný. No tak jo, tak víc takových historek. Karle, děkuju, že jsi přišel. Moc děkujem. Ahoj i divákům. Ahoj. Náš dnešní host, Karel Wagner. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.